Dobrý den, jsem Pavel a dnes vám předvedu, čemu je dobré mít k chytré televizi připojený soundbar. Soundbar, který si teď prohlížíte, jsou soustavy reproduktorů. Dokáže přehrát lepší zvuk než televizor, především basy. Proč? Je prostě a jednoduše hlubší, do ploché televize by se nevešel. Navíc k němu můžete připojit bezdrátové zadní reproduktory a mít tak zážitek jako v kině u vás doma. Ovládáte ho ovladačem od televizoru, se kterým je například propojený HDMI kabelem. Ke všemu má design, který perfektně padne k vaší Smart TV. Poslouží vám i v případě, že si chcete pustit hudbu z mobilu. Na soundbaru přepnete zdroj, na mobilu zapnete Bluetooth, najdete soundbar a už to hraje. Dokonce není problém přepnout zvuk z televizoru do bezdrátových sluchátek. V rychlém nastavení přepnete zvuk na sluchátka. A? Už vás neslyším. Tak naslyšenou příště.